Tak, Heluško, je čas. Klid, holka, klid. Klid. Teď, co? Teď se nemáš za co stydět. Že? Teď se vůbec nic neděje. Ale co? Ale pleť máš jako dětskou prdýlku, figuru dvacítky, no, celulitída žádná, ani gram tuku navíc. A prdýlku máš jako myš pulinku. No vidíš, tak, holka, jdeme na to. Helko.